zdravím a dneska je to zrovna z psího parku v Brně na Voroněžské ulici a máme tady jednu novinku. Novinka je pro pejsky, aby mohli čurat a je to psí pisoár. Psí výběh na Voroněžské ulici v Brně městská část Brno Žabovřesky vybudovala velice chytře, protože využila poměrně úzký prostor, který tady je podél chodníku a který prakticky nešlo využívat k ničemu jinému, a udělala zde velmi příjemný psí výběh. Do psího výběhu nezapomněla umístit překážky a jako poslední novinku si doobjednala do psího výběhu psí pisoár. Na co je psí pisoár už víme, ale pojďme si to shrnout. Je to místečko pro čurání psích kluků. Psí kluci běhají, s majiteli skáčou přes překážky, hrají si a pak přijde čas jejich potřeby a v té chvíli se snaží občurat prakticky cokoliv, co najdou. Abychom ušetřili stromy a ochránili zeleň, která v psím parku je a vydržela tady dlouho, umístili jsme jim zde psí pisoár, který se jim líbí jak tvarově, tak pachově. Betonový psí pisoár, který váží 90 kg, má jednoduchý patentovaný systém. První pejsek přiběhne, psí pisoár počurá a další pejsek přiběhne a snaží se přeznačit pachovou stopu, který tam zanechal první pejsek. Po čase se pachová stopa dostane i dovnitř díky malému množství moči, zůstává uvnitř psího pisoáru a tím, že se vytvoří pachová stopa, která je trvalá, nevymývá se větrem a deštěm, tak je to pro pejsky velké lákadlo přečůrat psí pisoár každý den. Mohou tedy si zaskotačit se svými majiteli, pohrát na překážkách a ve chvíli, kdy pánečci si spokojně sednou na lavičku a přichází odpočinek a pejsek hledá svoje místo k čurání, tak zatímco majitel sedí na lavičce, pejsek může naproti čurat na svůj betonový psí pisoár. A my už se těšíme na prvního návštěvníka, který psí pisoár počurá.